Ahoj, lidé dobří. Ben taky pozdravil. A proč točím tohle video? Protože představte si, letos za 3 roky, co jsem tady na tom vejminku, poprvé mi vykvetla barborka. Ono to není pořádně vidět. Takhle krásně mi ta barborka vykvetla. Tak, lidé dobří, ahoj. I když víte co, někdo řekne, to se nám vdáš, ovčí babičko, nevdám, protože to je jenom u svobodných mladých děvčat. Pro mě to znamená v příštím roce štěstí. Tak, lidé dobří, ahoj.